Pěkný den. Opět po týdnu vám přinášíme informace z našeho města Hradec Králové, kde magistrát zavedl dočasné telefonní poradenské linky. Více už přímo v Expressu. Město Hradec Králové na základě nařízení vlády zajistilo dostupnost mateřinek pro děti zaměstnanců Hradecké fakultní nemocnice a dalších klíčových pracovníků. Otevřená pro ně bude mateřská školka Kamarád a Mandisova školka. Město rozhodlo o uzavření dalších mateřinek. Od úterý 17. března tak nejsou otevřené Svobodné dvory, Podzámčí, Sluníčko, Holubova při základní škole Úprkova a od středy 18. března je zavřená i školička Březhrad. Mateřské školky budeme zavírat tam, kde poklesne počet dětí nějakým zásadním způsobem. A jinak počítáme s tím, že v každém případě necháme v provozu školky pro děti zaměstnanců nemocnice, policie, hasičského záchranného sboru, pro pracovníky v sociálních službách a podobně, protože tito lidé potřebují mít jistotu, že o jejich děti je postaráno a mohou chodit do práce. Magistrát dále řeší i dopravní situaci ve městě. V souvislosti s nouzovým stavem a mimořádnými opatřeními je uzavřena hala dálkové dopravy, terminálu hromadné dopravy. Informace o dálkových a meziměstských spojích získáte v sousední hale městské hromadné dopravy. My jsme původně chtěli zavést prázdninový režim, ale to jsme neudělali a necháváme místní dopravu jezdit zatím v normální frekvenci a když se podíváte do jejich prostředků, do trolejbusů, do autobusů, tak jezdí prakticky prázdné. Zvýšení frekvence autobusu by tak podle slov primátora Alexandra Hrabálka nemělo význam. Situaci však radnice nadále sleduje. Město zavedlo dočasné telefonní poradenské linky. Pokud jste se tak dostali kvůli zavedené karanténě v republice do krizové situace, můžete zavolat pracovníkům odboru sociálních věcí Hradeckého magistrátu. Pracovníci na telefonech jsou připraveni vám pomoct zprostředkovat, zařídit tak například nákup až domů. Poradenské linky jsme zřídili právě proto, že radíme především seniorům, aby nevycházeli ven, aby jejich kontakt s veřejností byl co možná nejmenší, ale na druhou stranu je také zapotřebí říct B, a to znamená, kde si obstarají základní potraviny, kde si obstarají léky a podobně. A mimo jiné i k tomu by měly sloužit, nebo především k tomu by měly sloužit tady tyto linky a předpokládáme, že lidé, kteří nemají zázemí, se na ně budou moci obrátit a město, respektive sociální pracovníci, jim budou moci pomoci. Na město se v posledních dnech obracejí různé spolky a firmy s nabídkou pomoci. Magistrát tuto dobrovolnickou činnost koordinuje. Pracovníkům sociálních služeb tak vypomůžou právě dobrovolníci. Nabídli se například skauti, kteří budou nákupy rozvážet a zajištěno bude i vyzvednutí léků z lékáren. Je tam samozřejmě zajištěna i dodávka léků. V současné době jsou elektronické recepty, takže máme domluvenou službu, kdy pracovníci jedné lékárny přijedou, pofotografují si elektronický recept a seniorovi nebo potřebnému člověkovi, to se samozřejmě vztahuje i na ty, kdo jsou v karanténě a nemůžou vycházet, tak mu ty léky obstarají. Na magistrátní linky pomoci můžete volat ve všední dny od 8. ranní hodiny až do 16. odpoledne. Jedno z telefonních čísel, které můžete využít, je například 607 042 086. A reportáž o poradenských linkách už uzavírá náš Express. Milí diváci, dávejte na sebe pozor a už za týden se těším na viděnou.